Čau, čtvrtek 8 ráno, novej den, nový zážitky, jdem. Zase jsem to stih, 4-0. Každý den. ...7,2 km ve Stromovce, dobrý začátek dne. Yeah. Jedeme do práce na kole. Je hezky, tak proč na tom kole do té práce nejet, že jo? To bych byl blbej. Cesta domů. Stala se mi teď na cestě domů nepříjemná situace. Srazil jsem trochu tak 11letého kluka na výjezdu z cyklostezky, ale jsem pomalu naštěstí. Já jsem třeba metr a půl od něj a on prostě přesně v ten pravý moment udělal dva rychlý kroky přímo do mýho kola. Tak jsem dal trošku takhle jakoby rukou, takovou tečku, ale spadnul, ale zvedl se. Táta mě nezabil jeho. Musím dát bacha, bylo to nepříjemný, ale dobře to dopadlo, takže vy taky dávejte pozor. Tak ještě rodinná sešlost, jdeme na večeři, to bude snad hezký.